Politici nám říkají už 30 let, jak zatočí s korupcí. Ale stále přicházejí kauzy, jako Stoka či Dozimetr. Jak je to možné? Naše zákony jsou prostě plný děr. Co s tím? Díry se jednoduše musí zalepit. A právě o to se už dlouho snažíme v rekonstrukci státu. Prosadili jsme například registr smluv, transparentní volební kampaně či majetková přiznání politiků. Ale to nestačí. Je třeba si posvítit taky na nákupy státu, dotace či fungování úřadů. Změnit zákon je totiž běh na dlouhou trať. A bez tlaku nás občanů se obvykle všechno rychle zadrhne. Proto je potřeba sledovat, jak zákony běží, kdo je odkládá nebo blokuje. A ozvat se, že chceme opravdu rychlou změnu a že se nám nelíbí výmluvy a odkládání. Proto zůstaňte v obraze a pomozte nám zatočit s korupcí.